Ne? To musím dojet ten telefon. Tak se zase napokojit, ale dneska budu asi kalit celý den, tyjo. A ne tady. Tak budu v tom střídat ty bary, co tady jsou. Takže tam budu většinou. No pokud mi nenechají kartu, ne, pokud mi nechají kartu, tak to je jasný, jo. A to i tak vlastně, jo. No, co bych vám mohl říct teďka. No, zatím nic novýho. A k tomu videu short, jo. Pokud to short video nebude mít však 1000 shlédnutí, tak tohle je poslední video, co jsem natočil. Na dovolený. To jinak nejde tady. A stejně není to natáčet, když tady, jo. Takže teď záleží na vás, jo. Když to short video bude mít přes 1000 shlédnutí, tak natočím video, tak bych natočil video zítra ještě, jo. Nebo pozejtří asi, jo, pozejtří ten odlet, no. Zítra bych natočil ještě tady. Takže tady jde to short video, co jsem tam teďka dal. A já končím, protože nemám co říct zatím. Možná to, že no, jídlo je docela dobrý, akorát mám furt to samý. Nějaký salát kančatový, musím to. Dneska budu asi sám nějaký hustý. Snad mi to bude chutnat, jo. Takže zatím čím. A zítra natočím video podle toho short videa, když tam bude víc jak 1000 shlédnutí, tak pokračuji, když ne, tak až v neděli video bude, všem. Jo, pak až v neděli, nebo v pondělí možná. Takže je to na vás, takže zatím nazdar.